Ahoj děti, podíváme se na stranu 23: Opakování početní operace se závorkami, cvičení 1: Přečteme si zadání, vypočítejte. Opravdu zde budeme počítat příklady se závorkami, a já bych si myslel, že bychom si tady mohli ukázat různé způsoby těch výpočtů. Takže na sloupečku A. Si ukážeme, jak můžeme počítat, když si to všechno poctivě rozepíšeme. Takže já si opíšu příklad. Závorka 8 minus 5, konec závorky krát 1 a budu počítat. Závorka je na začátku, samozřejmě, že ji počítám nejdříve. 8 minus 5 rovná se 3, dopíši další výpočty krát 1 rovná se a dopočítám rovná se 3. Druhý příklad, tam už závorka není na začátku, takže ten příklad si nejdříve opíši, 21 děleno závorce 7 minus 4, takže pokud chci nejdříve vypočítat závorku, musím ten začátek obsat. 21 děleno, výsledek závorky 7 minus 4 rovná se 3 a teď to dopočítám. 21 děleno 3 rovná se 7. Tak. Takhle mohu počítat, když si to všechno pěkně rozepíši. Dál si ukáží, že můžu počítat trošku úsporně, jenom s takovými dílčími výsledky. Takže 5 plus 3 krát 8, vypočítám závorku, to je 8, 5 plus 3 a dopočítám 8 krát 8 rovná se 64. Ukážeme si to ještě na sloupečku C, kde ta závorka není na začátku. 8 děleno závorka a v ní je 3 minus 1, takže výsled, dílčí výsledek nad závorku. 3 minus 1 rovná se 2, 8 děleno 2 mi rovná se 4. A nebo to všechno mohu vypočítat v hlavě. Takže tady dopočítám sloupeček B. 5 minus 3 rovná se 2 krát 8 rovná se 16. A tady dopočítám ještě sloupeček C. 8 děleno, závorka 3 plus 1 rovná se 4, takže 8 děleno 4 rovná se 2. Tady jsem zapomněl 4. Vždy si to všechno kontrolujeme. Co vypočítáme, tak to, co jsme vypočítali, je správně. Vy určitě dopočítáte i sloupeček D, jenom jsem vám chtěl ukázat, jakými třemi způsoby rozepsáním dílčí výsledky, a nebo prostě hlavě vypočítáte příklady se závorkami. Co je však nejdůležitější, abyste je vypočítali dobře, jedno jakým způsobem.